Elwes. Chtěl bych vás tímhle videem nalákat na jednu filmovou momentku a bylo by to z filmu Nelítostný souboj. Určitě si myslím, že znáte, hraje tam Al Pacino, Robert De Niro a tak dále a tak dále. No, jednalo by se o scénu z konce filmu, která osobně mě celkem dojala, ale když se na tím tak člověk zamyslí, nemohl ten film skončit jinak. Takže to dopadlo, jak to dopadlo a hlavně ještě zmíním, že ten film má hodně kvalitní soundtrack. Takže po hudební stránce je to opravdu klenot a hlavně teda ještě ta hudba ten konec ještě více vylepšila. Aspoň teda pro mě. Nevím jak pro vás, ale osobně ten film je v mojí filmové parádě na nejvyšším místě. Takže můžeme se na to jít podívat. Řekl, že se nevrátí.